No, podívej se na mě, ukaž ten výstřik ještě. Ať si mám při čem honit. Tak ty když bych to na YouTube dal. Dáme, no. Tak to je naše Verunka. Drž piv. Nahoře. Doteď bych to snědla, teď ne. Ty máš na šampiony? Tak jednou do roka. Ano. Ručičky, jak se vnímají. Jak takhle vyspělbaj. Ty ta čtvrtí v kuchyni, to by si vidělo oči tady. Já si to oči. Jsem rád, že mám dobrou paměť, vole. Já taky, no, tohle jenom tak nebude. No. Hej Honzo, podívej se radši na ty pici, vole. No, píčo. Natáčíš si v ruku a už pálím pět. Co? Co? Je to jedlé. Tomu já říkám, exkluzivní pici od Jardy. Spoluspálené. Honzo, kurva, vole. Že si tam děláš díru, vole, tě zabiju. Tady zase skočíme k Verčí. Veria, hodíš si to tam, jo? Do pece. Fuj. Ale to nedáme si Ameriky, nedáme si? Chviličku vydrží. Jako ne. Zamalej! My si dali trošku. O, ty božátko! Jo, dáme za chvilku. Jo? Já A teď mi to napadlo, jako já nemám, ale já si... Ne, ona má chutě, víš, ona... To nevyjadřuj. Bylo to zmrzlé? Hej, radši si to opláchni ve vodě. Dej si tam chlebíky činky, co ty dáš? Což můžeš, ale je to rychlovka. Já nevím, prostě. Hop! nevadí, my ho děláme. To mi teď bez hlavu, já to fakt, ale Ježíš, normálně všechno. A bez toho tohle teda máš na jiné. Já už to mám 3 minuty, vole. To je dlouhé video na YouTubeku. To mi, vole, to mi ani možná ani se neuloží, vole. doufám, že se Ale bož, nedoufám. Zabou dát si vlastní. No, pojď se podívej, jak to krájí. Co vy smějete jako? No tak jako to. No a co? Já vím, je to tvoje pizza. Honzíku, zamávej. Ale ty božátko. Mám jí tam hodit? Mám jí tam hodit? Jo. Škoda, myslel jsem si, že to je Samsung. Dobře. Ta se s tím nestará.